Tak dámy a pánové, vítejte v mém malém improvizovaném domácím studiu, kde dnes natáčím video trošku jiné, i když ve své podstatě s bushcraftem má docela i něco společné. Tak jako ženy nosí své kabelky, tak i my muži máme své tašky. Já si dovolím vám představit tašku, která je mojí dennodenní společnicí, která mne doprovází všude na cestách. To znamená, ráno se obleču, vemu tašku a vyrazím. Ať jdu do práce, ať jdu do obchodu, ať někam prostě jedu. Toto je taška, která mě doprovází a my se půjdeme podívat na to, co taková pánská taštička na rozdíl od dámské všechno ne, že může obsahovat, ale v mém případě obsahuje. Můžeme si tašku otevřít a představit si jednotlivé záležitosti, které ukrývá. Tak, hned nahoře najdeme mobilní telefon. Ač je nemám rád, je mi jasné, že se bez nich dnešní svět neobejde. Takhle tu mám i já. Uděláme si kousek místa na to. No, potom na mě vykouknou klíče od auta, protože přiznejme si to, jsme líní lidé a bez auta sice kroku děláme, ale přece jen je potřebné. Vyčuhujou kapesníčky, taky dnes už samozřejmost. Kde jsou ty časy starých hadrových kapesníků a babičky, když to vyvařovala v hrnci. Přímo nepříjemná vzpomínka. Jdeme dále. Protože já jsem hodně zatížený na různé ty kamery, tak u mě vždycky se najde spousta různých pouzdírek. Toto pouzdírko má v sobě kamery, které používám na natáčení v autě. Takže zadní kamera od Prestigia, přední kamera od Truekemu. Už se mi dokonce i vyplatilo, že jsem měl zaparkované auto a řidička autobusu do mě narazila a nebité kamery ujela samozřejmě, nebité kamery, tak se ani neví, kdo to udělal, protože se svědkové žádní nedošli. No, když jsem mluvil o těch kamerách, tak vytáhnu další taštičku, která je zde ukrytá. A protože, jak jsem říkal, natáčím skoro všechno a stále, tak zde kamera GoPro s čelovkou a zde 3 kamery Runcam a 2 Mobiusy s různými objektivy. To jsou kamery, které používám na natáčení jak z modelů letadel, lodí, aut, kvadrokoptér, tak ve své podstatě i v přírodě, když jdu a něco natáčím. Takže to je další taštička. No a když jsem zmínil tu přírodu, do které všichni rádi chodíme občas, tak nejde, aby moje zavazadýlko neobsahovalo docela slušný dalekohled. Toto je Lavenlux, velmi těžce jsem ho zháněl, protože není k dostání ani u výrobce, natož pak u dodavatele. Takže jediná šance, jak ho ještě dneska sehnat, je to teda velice kvalitní dalekohled za velmi rozumnou cenu, něco málo přes 1000 korun, tak je najít si nějaký e-shop, kde ho mají ještě skladem. Protože člověk přece jenom někde se zastaví, chce se porozhlídnout po přírodě, po okolí, nebo něco hledá a pak takovou kameru, jak když najdete. No, další věcička. To znají všichni ti, co stárnou, oči slábnou, tak jsou brýle. Naštěstí teda brýle mám pouze na čtení. Tak ty máme.
Další pouzdro, tvrdí, že je to titán, ale já tomu nevěřím, protože to dělá Číňan. Na doklady, na karty, údajně to vydrží i v ohni, ale ruku do ohně by se to určitě nedával. Dále, co v tašce je baterka, protože dobrá baterka, ta se nikdy ve světě i ani v tašce nestratí. Pojďme dále. Pasta na zoubky, přece jenom chodíte, občas máte nějaké jednání, je potřeba čistit. No a protože i my chlapi jsme tvorové marniví, tak to malinké je sprej, že se můžete našpícat pod pažičkou. Další věc je dezinfekce na rány. Jelikož jsem zdravotník a přece občas se něco stane, tak tu mám s sebou taky. A velmi dobrá věc od Bensu, jak se tomu říká, proti komárům, proti klíšťatům, to nejsilnější, co může být, stovkové. No a malej takový nožíček, ten je taky rozumnější, když člověk má u sebe. No a jelikož jsem člověk relativně moderní, nevím, tak sebou nosím i navigaci, v autě si ji připojím do navigace, když jsem venku, můžu ji připojit třeba přes powerbanku a hledat si cestu tam, kde jsou satelity. Další, co obsahuje moje taštička, je izotermická folie. S tou chodím velmi často. Dokonce i nějaké ty pastilky. A moji malou KPZ-ku. Tuto KPZ-ku jsem vám jednou představoval, takže pokud máte zájem vidět, co je v ní, tak si pusťte nějaké, nebo tak si prohlédněte mé videa a najdete ji tam. Co ještě u sebe máme? Kondomy. No co kondomy, pane? To bych tady nechal bez komentáře. No a na spodku je tady několik náplastí a paměťová karta. To tu necháme. Takže to máme. A ještě jsou tu vlhčené ubrousky. To máme první část a podíváme se i, co je v té druhé a toto zatím schovám. Tak, já jsem zatím uložil 6 do velké kapsy a budeme si věnovat tady té malé kapsičce, kde máme pokračování toho, co vše mám stále u sebe. Tak, začneme další světýlko. Tentokrát tu máme čelovku. Pokud si člověk potřebuje posvítit, ať je to v autě nebo kdekoliv jinde. V přírodě po cestě nezbytná věc. Pro mě, protože jsem trošku fanatik, tak pár vizitek, jak fotografických, tak pracovních. No a pak tu máme nůžtičky, které mám hozené bokem, protože je často používám, a další pouzdírko. No vlastně výčep toho končí. A nyní se podíváme, co je v tom vlastním dalším pouzdírečku ukryté. Jsou tam vlastně věci, které člověk by mohl nezbytně potřebovat. Jsem takovej, který má rád, když mám všechno po ruce. Takže mám tu baterie do powerbanky, do mé elektronické cigarety, tabáček, tady mastičku, stevie, sladidlo, zapalovač,
dobrý nožík z Nikovu. Zápalky. Něco od bolesti. Lžíčku. Na jídlo a pár tabletek. To je jedna část. A nyní se podíváme do druhé části. Zde najdeme powerbančičku vlastní, protože za prvé člověk si potřebuje dobít mobil někde, kde nemá přístup k síti, nebo já ji používám i často na kamery, třeba autokamera, tam vydrží baterie asi 20 minut, takže ho připojím na powerbanku a minimálně hodinu a půl můžu s autokamerou natáčet i kdekoliv venku. K powerbance tu jsou i kabely. Takže toto jsou kabely jak univerzální do kamer, tak do mobilních telefonů. Zároveň, když teda už se powerbanka vybíje nebo cokoliv jiného, mám tu USB nabíječku na 12 V do auta, pak nabíječku zvlášť na mobil síťovou i do USB, takže můžu zase připojit přes auto, přes powerbanku. Pak zde mám ohřívátko na nohy, údajně se to dá do boty. V tom pěkné, příjemné chemické teplo. Další hodinky, toto jsou, měl jsem je teďko na seřízení a na opravě, originál Primky, starý vodotěsný a tuším, že mi říkali, že už jsou starý 27 let, jistý si tím nejsou, ale stále fungují spolehlivě přesně. Pak tu mám nějaké tuštičky, pinzetku, jeden takový univerzální šroubovák, uvnitř jsou bity ukryté a další malou baterečku. No. Takže toto je všechno, co chlap si nosí ve své kabeli. Chlap možná ne, ale já určitě. Takže díky všem za zhlédnutí a pěkný den přeju. Pokud jsem vás byť jen trošičku inspiroval, je to dobře. Pokud ne, tak jsem se aspoň vypovídal. Tak pěkný den a díky za komentáře, za lajky. No a pokud se vám moje videa líbí, ať lítací nebo tyto, je to jenom běžný takový záznamy ze života, tak díky i za odběr.